Něco k jídlu, jestli byste neměl. Máme tady možná guláš ze včera. Já bych zkusil určitě. Tak já se podívám, jestli tam něco zbylo. Vidíte, že vyrazil z kuchyně hostinské, má dvě porce guláše s kouskem chleba. Je to ani to nedořeknu a už se vládu další lžíci. Ono to znělo jako, že ten guláš nebyl nic moc a vypadá celá dobře, ale jenom si dej, jenom si dej. A tak naberu lžíci a natáhnu ji k Akirovi. Dám si. Nebudeš mě krmit, že no? Je výborný gulášek. Je skvělý, je uleželej, je perfektní. Tak si vem tu lžíci. Tak si od něj teda vezmu lžíci a ochutnám guláš. A pak se Slyšíte od okolních stolů, hele, hele, želva krmí kočku.